Skutečnost vládců. Prolog. Pokud jde o skutečnost vládců, archontů, apoštol Pavel o těchto temných mocnostech řekl, nevedeme svůj boj proti lidským nepřátelům, ale proti mocnostem, silám a všemu, co ovládá tento věk tmy, proti nadzemským duchům zla. K napsání těchto slov inspiroval velkého apoštola Otec pravdy. Protože jste se ptali na to, co jsou tito vládci ve skutečnosti zač, poslal jsem vám tento dopis. Demiurg a jeho děti. Jejich pán, Demiurg Yaldabaoth, je slepý. Z domýšlivosti a nedostatků v noze mocně prohlásil. Já jsem jediný bůh, není jiného boha než mne. A tak se stal jediným bohem, který se stal bohem. Tímto výrokem se prohřešil proti Pleromě. Když jeho slova dorazila do oné neporušitelné říše, ozval se z ní hlas, který řekl, mýlíš se, Samaeli, jméno, které znamená slepý bůh. I Samaelovy myšlenky byly slepé, svou moc vyjadřoval rouháním, moudrost Sofia ho vedla dolů do chaosu a jeho propasti, aby se tam mohl projevit ve své moci. A moudrost ustanovila každé z jeho dětí podle jejich konkrétních vlastností, podle vzoru věčné říše nahoře. Neboť viditelná říše byla stvořena podle vzoru neviditelné říše. Neporušitelnost hlížela z plnosti do vod a její obraz se ve vodách odrážel. Vláci se do něj i hned zamilovali. Ale ačkoliv se velice chtěli zmocnit obrazu, který viděli ve vodách, byli příliš slabí, neboť jejich mysl nedokázala pochopit způsoby skutečně duchovních bytostí. Vládci totiž pocházeli z dola, ale neúplatnost byla z hora. A proč se neúplatnost dívala dolů na ono místo? Učinila tak z vůle Otce, aby vše spojila s jeho světlem. Stvoření Adama. Vládci, jejich těla jsou mužská i ženská a hlavy zvířecí, začali intrikovat. Řekli si, pojďme, stvoříme člověka z pozemské půdy, aby jejich nové stvoření bylo zcela pozemské. Z hlíny vytvarovali tvar, který se v něčem podobal jejich vlastnímu tělu. V něčem však připomínal boží obraz, který zahlédli ve vodách. Řekli si, pojďme, uchopme obraz, který jsme viděli ve vodách, tělem, které jsme pro něj vytvořili. A tak se stalo. Protože byli bezmocní, nechápali boží moc. Jejich pán dýchl do tváře těla a to ožilo. Přesto leželo několik dní na zemi, protože byli bezmocní dát mu schopnost stát. Stáli nad ním a fučeli jako bouřkové větry v naději, že zachytí obraz, který viděli ve vodě. Neznal však zdroj síly toho obrazu. To vše se stalo z vůle Otce plnosti. Duch spatřil člověka ležícího na zemi a sestoupil z plnosti, aby se v něm usídlil, takže se stal živou duší. A duch ho pojmenoval Adam, protože ho našel ležet na zemi. Hlas neporušitelnosti sestoupil, aby Adama podpořil. Vládci přivedli Adamovi všechna zvířata na zemi a všechny ptáky na nebi, aby mohl každé z nich pojmenovat. Umístili Adama do své zahrady, aby se o ní staral a dali mu příkaz. Jes ze všech stromů v zahradě, kromě stromů poznání dobra a zla. Toho se ani nedotýkej, nebo den, kdy z něho budeš jíst, bude dnem tvé smrti. A tak se stalo. Neuvědomili si však, co udělali. Z vůle Otce to řekli tak, že Adam chtěl jíst onoho stromu, což mu umožní vidět vládce jinak, než by je mohla vidět bytost výhradně tělesná. Stvoření Evy. Vládci se mezi sebou poradili a řekli, pojďme, ať Adama přepadne hluboký spánek. A on usnul. Tento hluboký spánek byl ale nedostatkem gnóze. Rozřízli mu bok a vytáhli z něj živou ženu, jeho ducha. Pak mu místo, kde byla ona, zalepili masem a místo ducha měli jen mysl.
Duchovní žena k němu přišla a řekla mu, staň, Adame. Když otevřel oči a spatřil jí, řekl, díky tobě jsem živý a proto tě pojmenovávám matkou živých. Ty jsi má matka a porodní bába, žena, skrze níž jsem se narodil. Vládci se přiblížili k Adamovi a viděli, jak mluví se svojí partnerkou. Velmi je vzrušila touha po ní a řekli, pojďte, spáříme se s ní. Běželi za ní, když se jim vysmála za jejich hloupost a zaslepenost. Když ji chytili, proměnila se ve strom života a zanechala za sebou jen stín, který vypadal jako její fyzická podoba. Vládci stín znečistili. Tím, že poskvrnili tělo, které si sformovali k obrazu svému, odsoudili sami sebe. Strom poznání dobra a zla. Ženský duch přešel do hada a ten se stal učitelem. Začal Adama a Evu učit tím, že jim řekl. Co vám řekli vládci, že máte jíst ze všech stromů, kromě stromů poznání dobrého a zlého? Eva, už ta pozemská Eva, nebo duchovní Eva byla nyní vládovi, odpověděla. Nejenže nám řekli, abychom z toho stromu nejedli, ale abychom se ho ani nedotkli. Řekli totiž, že den, kdy z něj budeme jíst, bude dnem naší smrti. Had, učitel řekl, tak to nezemřete. Řekli ti to ze závisti. Místo toho se vám otevřou oči a vy se stanete podobnými bohům, kteří rozeznávají dobro a zlo. A s tím duchovní učitelka hada opustila a ten se opět stal pouhým pozemským hadem. Tělesná žena utrla jeden z plodů stromu a snědla ho. Něco dala svému muži a obě tyto tělesné bytosti jedly. Uvědomili si však, že jim chybí gnóze a že mají vážnou chybu. Když viděli, že jsou zbaveni ducha, nazbírali fíkové listy a ovázali se kolem intimních partií. Přišel první vládce Yaldabaoth a zavolal. Adame, kde jsi? Nevěděl totiž, co se stalo. Adam odpověděl. Slyšel jsem tvůj hlas a protože jsem byl nahý, bál jsem se. Tak jsem se schoval. Yaldabaoth se zeptal. Proč se schovával? To bys udělal jedině tehdy, kdyby jedl z jediného stromu, s něho jsem ti zakázal jíst. Ty jsi z něj jedl. Adam odpověděl. Žena, kterou si mi stvořil, mi dala ovoce z toho stromu a já jsem ho snědl. Domýšlí vládce začal ženu proklínat. Žena však řekla, jedla jsem, protože mě had oklamal. Vládce se obrátil k hadovi a proklel ho. Neuvědomil si však, že hada sám stvořil. Kletba vládců ležela na hadovi od toho dne až do dne, kdy měl přijít dokonalý člověk. Vládci se pak obrátili k Adamovi a jeho ženě a vyhnali je ze zahrady. I na ně se vztahovala kletba vládců. Vládci je uvrhli do života plného námahy a rozpílení, aby byli pohlceni pozemskými úkoly a nemohli se zabývat záležitostmi Ducha Svatého. Děti Evy. Poté Eva porodila vládci Yaldabaothovi syna. Kaina, toho, který obdělával půdu. Adam poté spal se svojí ženou, ta znovu otěhotnila a porodila syna Abela, který se staral o stáda ovcí. Kain přinesl Bohu oběť z úrody svých polí, Abel však obětoval ze svých jehnět. Bůh přijel Abelovu oběť, ale Kainovu nepřijel. Kain, tělesný člověk, se vydal za svým bratrem Abelem. Bůh se zeptal Kaina, kde je tvůj bratr Abel? Kain odpověděl, co jsem já, lídek svého bratra? Bůh Kainovi řekl, poslouchej, hlaskavé tvého bratra ke mně volá, zřešel si svými ústy a tvůj hřích se ti vrátí, budeš omezen na život plný sténání a třesení se na zemi a na každého, kdo tě zbaví tvého utrpení, bude vypuštěno 7 pomst. Adam znovu spal se svou ženou Evou. Ta znova počala a porodila syna Seta. Řekla, Bůh mi dal dalšího syna, aby mi vynahradil Abela. Poté Eva znovu otěhotněla a tentokrát porodila dceru Noreu. Eva řekla, dal si mi panu, aby mi byla pomocnící po mnoho generací lidstva.
Norea je totiž panou, kterou vládci nemůžou znásilnit. A lidstvo bylo plodné a množilo se. Velká potopa. Vládci, archonti se mezi sebou poradili a řekli si, pojďme, ať naše ruce vyšlou potopu, která vyhladí všechno maso, lidské i zvířecí. Ale vládce Sebaot měl o jejich plánu pochybnosti. Proto přišel k Noémovi a řekl mu, postav si archu ze dřeva, které nehnije. Vezmi do archy své děti, zvěř a ptáky, malé i velké. Postav jí nahoře sir a schovej se v ní. Nora šla k Noémovi a požádala ho, aby mohl také nastoupit do archy. Noé ji však odvítl a tak na archu foukla a ta se ocitla v ohni. Noé tedy postavil druhou archu. Pokus vládců znásilnit Noreu. Vládci archonti se v čele s Jeldabaotem vydali za Noreou, aby jí svedli. Jejich pán Jeldabaot jí řekl, tvá matka Eva se nám vždy podvolila. Norea se však jim otočila a odpověděla, jste prokletí vládci temnoty. Nespářeli jste se s mojí matkou Evou, ale se samicí ze svého středu. Já jsem z vás nepocházela, sestoupila jsem ze světa nahoře. Domýšlivý vládce Jaldabaot se k ní obrátil s tváří podobnou černému ohni a zavrčel. Musíš se nám podřídit, stejně jako tvá matka Eva. Neboť mi bylo dáno veškeré potěšení pro mé smysly a pro můj štíč. Nora se odvrátila a silou ducha zvolala k svatému bohu Pleromy. Zachraň mě prosím ze spáru těchto zvrácených archontů, těchto vládců temnoty a to hned. Náhle z plnosti se stoupil velký anděl a řekl jí, proč voláš k Bohu? Proč si tak drzá vůči svatému duchu? Kdo jsi? Zeptala se Norea. Mezitím, co Norea mluvila s andělem, se všichni zkažení vládci v čele se svým vůdcem Jeldabaotem rozprchli do všech stran. Anděl jí řekl, já jsem Elevet, inteligence, velký anděl, který přebývá se svatým duchem. Byl jsem poslán, abych s tebou promluvil a zachránil tě s brutální rukou archontů. Poučím tě nyní o tvých kořenech. Já, Norea, nedokážu vyjádřit žádnými slovy, jak mocný ten anděl je. Vypadá jako zlato oděné do sněhu. Má ústa zmrknout, když pomyslí na jeho obrovskou moc. A pohled na jeho tvář pevně zbuzuje to nejúžasnější v mém životě. Velký anděl Elelet mi řekl, já jsem inteligence. Jsem jedním ze čtyř světlorošů, kteří přebývají s velkým neviditelným duchem. Myslíš si, že jsi zranitelná pro některého z vládců, žádný z nich nemá proti kořenu pravdy žádnou moc, protože nakonec někdo přijde v jeho jménu a vládce porazí. Vládci nemohou porušit tebe ani neotřesitelnou rasu, nebo tvůj domov je tam, kde sídlí neporušitelnost a panenský duch. Místo, které nemohou napadnout vládci chaosu ani jejich svět. Eletova řeč k Noré. Řekla jsem, pane, pověs mi o moci těchto vládců. Odkud se vzali, jaká je jejich povaha, z čeho jsou stvořeni, kdo je a jejich moc stvořil. Velký anděl Elet, který je inteligencí, odpověděl.
Neúplatnost přebývá v nekonečných věčných říších. Moudrost Sofia, která se nazývá také víra pisty, chtěla mít dítě sama, bez účasti svého partnera Toletose, a porodila něco v nebesích. Mezi světem nahoře a světem dole leží od té doby těžký závoj. Pod tímto závojem se objevil osamělý stín, který se stal hmotou. To, co Sofie porodila, nabylo tvaru hmoty jako potracený plod. Vzalo to na sebe podobu stínu a stalo se to domýšlivou šelmou, která měla lví hlavu a hadí tělo. A protože byl hmotný, byl to hermafrodit. Když otevřel oči, spatřil tak velkou hromadu hmoty, že sahala až za obzor. Byl plný domýšlivosti a prohlásil: já jsem jediný bůh, není jiného boha kromě mne. Tím, že to řekl, zřešil proti plnosti. Z výše tyranovy říše se ozval hlas: mýlíš se, Samaeli, jméno, které znamená slepý bůh. Slepý bůh proto řekl: pokud existuje něco jiného než já, ukaž mi to. A tak moudrost stáhla ruku a nechala hmotu zazářit světlem, dokonce i do onoho místa chaosu. Pak své světlo stála a na hmotu opět padla tma. Protože vládce byl hermafrodit, dokázal sám vytvořit obrovskou říši. Splodil 7 dětí, které byly hermafrodity stejně jako jejich otec, a řekl jim: já jsem bůh všeho. Život Zoe, dcera moudrosti Sofie, mu však vykřikla přímo do tváře: mýlí se, blázne, Saklo, který se také jmenuje Yaldabaoth. Dýchla mu proto do tváře a její dech se proměnil v ohnivého anděla. Ten anděl spoutal Yaldabaotha a svrhl do Tartaru, nejnižší části propasti. Když Yaldabaothův syn Sabaoth viděl, jak mocný ten anděl je, kál se. Začal nenávidět svého otce a hmotu svou matku a zřekl se jich. Zpíval chvalospěvy klaní až k moudrosti a její dceři životu. Moudrost a život ho vynesli do 7. nebe, těsně pod oponu mezi světem nahoře a světem dole. A usadili ho tam. Protože na celém chaosu nazývá se Sabaoth pán sil. Poté, co se tak stalo, si Sabaoth zhotovil velký čtyřstranný vůz s cherubíny a nesčetnými anděly, kteří mu pomáhali a obveselovali ho hudbou. Moudrost mu po pravici postavila svou dceru život, aby ho poučila o věcech 8. nebe, a po levici anděla zuřivosti. Od té doby se Sabaotově pravici říká život, zatímco jeho levice se stala symbolem útlaku tyranovy hlíče. Když Yaldabaoth zhlédl a spatřil Sabaotha cenícího ve slávě vysoko nad ním, žárlil na něj. A tak se zrodila žárlivost. Žárlivost byla stejně jako její otec hermafrodit a zrodila proto smrt. Smrt splodila své vlastní děti a každému z nich svěřila do správy jednu oblast nebes, až se všechna nebesa hemžila jejich zástupy. To vše se však stalo z vůle otce plnosti, po vzoru světa nahoře, neboť chaos nevědomky zaseval semínka své vlastní skázy. Nyní jsem tě poučil o skutečnosti vládců, o hmotě, o jejich otci a o jejich světě. Děti Noreji. Já Norea jsem se pak zeptala: pane, jsem snad také stvořená z hmoty jako oni? Elrond mi však odpověděl: ty i tvé děti pocházíte z původního otce. Jejich duše pocházejí z hůry, z prvotního světla. Díky duchu pravdy, který je v nich, se k ním vládci nemůžou přiblížit. Všichni, kdo znají cesty pravdy, jsou bez smrti, zatímco ostatní kolem nich umírají. To i potomci však prozatím zůstanou skryti. Po třech věcích odhalí, kým skutečně jsou, a osvobodí ostatní z okovů omylu vládců. Zeptala jsem se: pane, jak dlouho bude trvat, než se tak stane? Odpověděl mi: nestane se to, dokud pravý člověk z hůry nepřijde v pozemském těle a nezjeví ducha pravdy, kterého do něj vložil otec. Pak je ten pravý člověk všemu naučí a pomaže oleje věčnosti, který mu byl dán nepokřiveným rodem. Pak budou jejich myšlenky zbaveny slepoty, pošlapou smrt, kterou jim nutili vládci pod nohama, a vystoupí na místo nekonečného světla, kam patří. Pak se vládci vzdají svého panství,
jejich andělé budou naříkat nad jejich pádem a jejich démoni budou truchlit nad jejich smrtí. Pak všechny děti světla skutečně poznají svůj kořen, Otce plnosti a Ducha svatého. Jedním hlasem řeknou, Otco, pravda je spravedlivá, Syn je pravý vládce a všichni budou po věky věků volat svatý, svatý, svatý. Amen.